Vítejte u dalšího videa hraní Minecraftu. Teďkonc je to první díl Skyblock, teda. Vidíte, že jsem na ostrově, doba nevěděl, Skyblock jsou ostrovy. Takže tenhle ten server je na 1.5.2, samozřejmě. A já teda tadyhle se mrknu. A já teda začnu hrát, nemám teďko nic. A mám tady teda lavu, led a tadyhle jsou ty začáteční věci. Ale na tom serveru je takový jakoby dobrý, ale i blbý, že když si dáte Skyblock, tak se objevíte na tomhletom ostrůvku, kde máte věci zdarma. Ale pochybuju, že existuje Skyblock příroda, no to je příroda, vidíte. Neexistuje, takže což je blbý, že se tady jde jenom stavět a nedá se. No ale takže já teda budu natáčet jenom to, jak teda těžím, pane bože, jenom to, jak stavím. Naberu si nějaký zásoby trávy a tohle toho všeho, co tady dál. Dobo, prkna, dřevo, to se vyhodit, ona, no, něčemu možná to bude sníh. Čemu se mi bude hodit sníh, to zrovna nevím. On si postavil aspoň nějakého sněhuláka nebo něco takového. Ne, to jsem se přeskočila, jo, tady. Něco se prostě takhle naberu. Is. Jo, aha, já už jsem tady. Ok, takže já začnu stavit tady. Takže tady dnes můžete žít jenom z toho, co vám dají zdarma v podstatě, a to si máte v truhle. Takže nemůžete najít diamanty, zlato, co to ještě nejde. No, to když tak najdu něco při hře. Já teda nějak to tady pomalinku dostavím a začnu stavět taky zvláštní přístroj na kamení, no. Já jsem myslela, většina lidí to staví, myslím, jinak, ale já jsem si našla způsob, jak to budu stavět já teda. Takže, jak jsem to dělala minule, tak. Ne, takhle mi akorát chytí ten strom, to je kravina. Takže to udělám spíš takhle na tu druhou stranu. Ježišmarja. Hop, hop. Takhle si trošku jinam. Mělo by to být jeden tady, takže ještě tohle. Tady jedno. A. Takže sem tohle a vemu si lávu a vodu. Ne, vodu tam. Láva se dá. No, já tam nejdřív vodu. A láva se dá sem. Tada, to moc nevyšlo. A sakra. Tak asi nejdřív dám lávu. To moc nevyšlo. Takže nevím, co dělat s tím. To nechce jít pryč. Je pryč lávo, jdi. Dobrý, už je pryč. Musela ale vyrobit asi krumpáč, co? Já si ozdobím krásně ten stromeček. Se trošku osvítím. Já jsem se vyrobit za ten páč. Hop. Jo, ale vlastně ještě nemám ten krapťák. Takže ne. Hop. Takže krump mám hotový, takže vykopu to první kamení, který tu mám. A nejdřív teda jde první láva, jak jsem zjistila se.
už to jde. Takže tohle je můj přístroj na kamení. No takže kamení teď moc nevyužiju. No počkej, k čemu, že jsem to chtěla to kamení. Aha, protože jsem to nějak nezbírala. Tak, to hezky vykopu. Aspoň, aby se měla na pec. Tak, tak mám. Takže mám 7 kamení na pec, a potřebuje 8, ne? Mám taky jeden, jo. Ještě jeden a brož. Takže jelikož je tohleto video úplně první, takže bude trošku delší. Já nevím, jaký bychom si tak normálně dal limit, tak kolem 10 minut možná, no to uvidím po tuto videu. No a takže já jdu vyrábět pec. Mám pec. No, tohle nepotřebuju. Pec dáme třeba sem. Vystavíme si větší čestku. Tada. A vyhodím tam všechny ty věci, které tady mám. Kromě teda trávníku si to tady trošku zvětším. Tady už si udělám nějaký ty políčka teda. Tady si třeba s tebou udělám tu políčku. 1, 2, 3, 4, 5. 7 třeba s takhle. Nevím, kolik to se už nechce počítat. Si udělám takhle větší políčko, až třeba tady budu hrát trošku delší dobu, tak ať ho nemusím zvětšovat. Tak si tam dám světlo, protože jak je známo, tak když se nedá světlo, tak se mi tam spavnou příšery, což opravdu nechci. Odám třeba si, já nevím kam, třeba sem. Budu dávat do země a to vyřešení. Tři kostičky. Ok, takže to mám hotový. A takže já jsem teď chtěla dávat plot. Jo. Jelikož tady je neomezený dřeva, takže já to udělám. Mě. Tak, tam dva, a zvolíme DNA. 42, no tak to bude na hodně dlouho. Tak, to tady ohradím. A dám branku sem. Vždycky u branky plety, jak to tam mám dát. Je, no vlastně není noc skoro. Takže co tady máme? Dýňový semínka. Melon. To tam nemá být. A takže to je všechno. Se rozdělám dýňový semínka. Já myslím, že jsem dostala 4. Evidentně ne. Tohle se mi nějak zdálo, nebo nevím. Tady vám železo si dám.
Postavím si tu motiku. Ne, ježiš, já jsem dostavila kompáč. Takže motika je hotová, takže jdu zasadit. Tady bude melon. A tady bude teda... Vidíte, jak je to vysoko, protože vždycky se, když třeba, já už jsem tady trošku hrála na tom serveru, jakoby ne, na tom serveru hrám normálně, ale jako na Skyblocku, tak tady jsem tam postavený barák a ono mi vždycky polovička baráku mi zmizí v těch mracích, když tady prolítáš vždycky. A já si potřebuji udělat strom. Moc malinký políčko. Tak se odvětším a je to vyřešený. Já se to aspoň trošku zvětším, aby jsem potom nespadla, až budu těžit. Jo a jenom to, co jsem tak nějak vyzkoumala z tuto serveru, tak jsem si všimla, že tady hraje jako hodně youtuberů, prostě jakože, jako říct, no prostě hodně lidí, kteří na YouTube, tak tady mají většinou nějaký třeba, no prostě tady hrajou, nevím, jak to jinak říct. Takže já jsem se k ním v podstatě přidala jenom. Tam už ne. Budu muset stejně čekat, než ty stromy vyrostou, aby se mohla udělat uhlí. Z uhlí si udělám torčky a tak dále a tak dále. A musím počkat na tu na dýni, aby se mohla zase udělat světelnou dýni a tak dále a tak dále. No. Co pak teď můžu dělat dál? Asi takhle jenom ke konci tuto videjka teda postavím něco pro ty, pro tu, jak se jmenuje, ježišmarja, z čeho se zase dělá ta cukrová cestina, už vím, ježiš, než já se taky vzpomenu, to je strašný. Takhle začnu hezky dělat to. Máš moc pěkné spotky. Tady je konverzace na tutom serveru. Takový zajímavý, no. Zrovna, jak tenhle můj svět v podstatě bude vypadat. A já jsem na... No, ale budu plejtovat ledem. Jednodušší bude jít na Skyblock. Je tady zrválý dřevo. Nějaký lagový nebo nevím. Jo, jde to sem. Pane bože, jde to sem. Skyblock, já chci do Skyblock. Pane bože, kde jsem dobila? Aspoň mám věci zadara. Vlastně voda je tady, ne, tady láva. Kis. Je, já se musím... Se nechce v půlbu objevovat na tom stromě. Hop. Dva. Hej. Tam. Tak. Vodičku dáme. Dám sem toto. No a jelikož vypršel čas tady dlens na
tohleto natáčení, no prostě takhle. No, takže já se teda hold s váma rozloučím. Takže určitě bude další díl, to vám můžu říct 100%. No, takže se na to těšte. A jestli se vám to líbilo, tak dejte like. A jestli se ještě nemáte u nás odběr, tak dejte i odběr. Tak zatím čau!